Thank you.
Přátelé, srdečně zdravím, jsem rád, že jsme k vám mohli do Suběslavy zavítat. Díky moc za pozvání. Jenom jsem chtěl říct, že no až to až možná potom, kolem Strání něco pár vět, ale snad jenom tolik, že Strání je největší obec Zlínského kraje. Je to krásná obec, velmi silně založená po stránce lidové kultury, lidové muziky. Tak jenom tolik, říká se ve Strání, že když hodíte kamenem, tak trefíte muzikanta nebo jeho starou. Přátelé, přeji vám pěkný večer ze Straňanko. Dodi k nám šuhajku. Cestou jsem u nás Vinohrady
nepěstuje, voda se nedělá, u nás se sbírají trnky a pálí se slivovice. Na černo. Jak jinak? Jenom zbabělci chodí pálit do oficiálních pálenic. Protože to je hrdost straňáku, že si to musí opravdu odpálit všechno sami. Dokonce, přátelé, máme takový u nás dobrý zvyk. Tady jsem viděl, že tady policie má na dveřích napsáno pomáhat a chránit. Ve stráni policii s autama mají napsáno pomáhat a pálit. Doporučuji, přátelé, je to úžasná věc. Tedy. Co to máš, Frajárko, co to máš, je další skladba v podání Straňanky. Vás to ještě baví po celém dnu muziky tančit ještě takto večer? Já vás obdivuji, já bych asi umřel, kdybych takto ještě večer musel moje tělo se rozpohybovat kvůli dechovce. Vidím, že máte dechovku rádi, to je úplně úžasné, protože bez vás diváků by dechovka nemohla existovat. Takže hlavně pro vás vytrvalce a tanečníky je tady krásný valčík. Má název Znám já jedno dívča. Thank you.
za Mariatého, až tu potkám, uvidím, jak se za mnou dívám, ve bílenom věděnám, jak na ňu myslívám, až tu potkám. Teď, přátelé, máme připravenou pouku, která je vybrána proto, abyste se k nám mohli připojit, protože jsme rádi, když si posluchači mohou zaspívat s námi moravské písničky. Tato je velmi známá. Moraváci znají, Češi znají, Slezané znají, dokonce mám informace, že znají i v severní Koreji a v Mongolsku. Polka s názvem Lučka. Lučina. Lučka, lučina, tráva zelená. Lučka, lučina, tráva zelená. Thank you.
Přátelé, věřím, že si také rádi poslechnete i orchestrální věc, orchestrální kolečku, kde se ukáží schopnosti jednotlivých solistů, muzikantů. Vám nabídneme jednu krásnou orchestrální polku, ve které se zahrají solo tito dva pánové, otec a syn, Stanislav Mokrý starší a Stanislav Mokrý mladší, v orchestrální polce, která se jmenuje Dudácka. Thank you.
syn s tankom okrý mladší. Úžasné, úžasné muziky. Přátelé, asi musí být u nich hodně veselý, když oba zkouší, že jo? To musí být asi manželka velice ráda a sousede. Přátelé, teď vám zahrajeme zase jeden krásný lidový valčík. A upozorním vás na velmi náročnou mezihru, kterou mají naši křídlováci a křídlovačka. Zkrátka sekce křídlováku. Má tam nádhernou, těžkou tedy mezihru, tak si prosím vás vychutnejte. Straňanka, a když jsem já šel okolo vrat. Když jsem já šel okolo vrat, samo na mě karabína. Když jsem já šel okolo, srdéčko měl voleno, že jsem nebyl včera u vás. Když jsem já šel okolo, srdéčko měl voleno, že jsem nebyl včera u vás. Ale já k vám zajtra půjdu, vašu mamku prosit budu. Mamko moja, mamko má, já vás prosím pre Boha, dajte vy mně vaši dceru a všichni. Mamko moja, mamko má, já vás prosím pre Boha, dajte vy mně vaši dceru. Úžasně. Úžasná, náročná, já vím, když jste musel studovat 6 roku na konzervatoři. Byla pěkná, že jo? Ano. Byla pěkná? Líbila se vám? Dám ještě jednou. Tak, Robert Vážan, Henio Králík a Paulika Ševčíková. Prosím. Úžasné. Přátelé, teď zahrajeme jednu opět svěžnou moravskou polku, kdy už se v prvních dvou větách říká, proč vy nás někdy ženy nemáte rádi. Moja milá frajárečka, nechce mě už za muže. Yeah.
CDčko Lásky se nevzdávej s kalendářem Pechovek na příští rok 2019 je určeno pro toho, kdo zná trošku malinko zeměpis, náš český zeměpis, kdo nám přijde po skladbě, která zasní, nám přijde na pódium říct, v kterém kraji leží obec Strání. Já vám trošku napovím, že pokaz Uherské Hradiště, ale kraj je na vás. Kdo to bude vědět, tak dojděte, máte od nás dárek. Takže volejte přijďte na telefonu, vytáhněte vaše chytré telefony a hledejte, v kterém kraji leží obec Strání. Teď už, přátelé, válčí s názvem Holuběnka. Zlínský. Thank you.
Největšími svátky na Moravě jsou zcela bezesporu hody. U nás jsou kolem 14. září, tak já vás na ně aspoň symbolicky pozvu polkou Jana Slabáka, která má název Na hodech muzika vyhrávala. Přátelé, veselo u nás probíhají hody, no, úžasné svátky. 3 dny jenom tančíme, zpíváme, pijeme, jíme, no tak úžasné svátky ty hody. No. Přátelé, nejčastějším tématem v písničkách lidových těch ostatních je bez
zespolu téma Láska. A takže i my samozřejmě, jako ostatní kapely, které hrají lidovou muziku, mají v repertoáru s tímto tématem spoustu skladeb. Tady je jedna z nich, nabízím vám Valčík o našej lásce, který napsal Miroslav Kolstrunk a František Baránek. Tak tedy o naší lásce a Straňanka. Jsem přátelé říkal, že ve Strání nepěstujeme vinohrad a vinorévu. Cestoval v jinu samozřejmě rádi. To se stalo, jednou nejmenovaný náš muzikant přišel nad ránem ze sklepa od svého kamaráda. Bylo to v době, kdy byl papežem Jan Pavel II. To musím dotknout. A zazvoní na manželku, tak přiopilý, tam otevře, naštovaná, a chce na něj spustit, oni zarazí, říká, mamko, mlč, já jsem v tom nevině, já jsem zapíjel papežův svátek. Takže tam utíká do kuchyně, dívá se do kalendáře a říká, ale dneska není ani Jana, ani Pavla, ale je druhého. Jak si muzikanti dnesky ten důvod nějaký najdou, že? Přátelé, proto vám nabídneme o tom víně aspoň jednu písničku, polka s názvem Vinohrady moje. Vinohrady moje.